kdy Fitmonster kvalifikační video číslo 1. 70 kg na čince. Pojď, super čas. Pojď, záber. Pět. Vyklepe. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Jedna. Pojď. Dva. Tři. Čtyři. Hop. Pět. Skvělý. Jedeš. Pět. Pojď. Pojď. Super jdeš. Go!
Pojď, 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 pojď! Poslední! Naber! Pojď, 4:15, pojď! Pojď, pojď, pěkně! Pojď, výklad ruce, pojď, uvolni to a už naskákej, pojď, to je poslední kolo, pojďme. Dávej. Pojď, 5 minut, dáme. Pojď už Berčinku. Hop. Pojď poslední. Yes. A pojď tu bedru. Pojď! Pojď, poslední pětka, pojď! 6:30, pojď! Stop. Tady jsem. Řekni nám 6:50. 6:50, Davide Giri.